Jinak sorry, že jsem tak dlouho nevydal video, ale 7 měsíců, no prostě taková trošičku menší přestávka, no. A tenhle kanál ještě není úplně v hajzlu, ale bohužel prázdniny, jo. Zdravím moje ovečky a vítám vás po asi 7 měsících, nebo kolik to je, pane bože, 7 měsíců jsem na tenhle ten debilní kanál nevydal ani jedno video. A asi se ptáte proč? Jednoduchá odpověď, prostě na to nebyl čas, OK, a navíc ještě teďka jsem měl obrovskou práci s mým hlavním kanálem, by the way, pokud tě tam ještě nesledujete, tak se můžete kouknout, tady to budete mít v kartě, doufám, že to tam teďka dám, nebudu teďka to říkat jak debil, přitom to tam nebude, OK. Chtěl jsem jenom, ale v dnešním videu jsem se chtěl bavit o tom, jaký vlastně byly tyhle ty prázdniny a o tom, že ty prázdniny už jsou vlastně v hajzlu, takže co dělat? A kámo, není, jestli je vážně důvod se jít zabít, nebo ne. To všechno se dozvíte v následujícím, tohle je to video, sakra, já nevím, co fakt melu dneska. Takže léto 2021 z mojeho pohledu, asi tohle by byla první část, kterou bych tady tímhletím chtěl začít tady diskuzi o tom, jaký bylo vlastně léto. A mohl bych to vzít hezky se svojí perspektivy. A abych řekl pravdu, jak jsem já vnímal tohleto léto, bylo to totálně na p***, protože já jsem tak strašně chytrá beraní hlavička, že já jsem měl kvůli distanční výuce nehodnoceno. A proč? Protože jsem na to celou dobu slušně sral a z jednoho předmětu se mi to nevyplatilo a měl jsem nehodnoceno. A proto jsem musel teďka nedávno 26. dělat reparát, opravnou zkoušku, kterou jsem naštěstí udělal, ale už jenom to mi zkazilo celý prázdniny. A jakože ještě jedna taková věc. Nebylo ani hezký počasí, hoši, nevím jak to bylo u vás, ale nebylo hezký počasí. Dokonce jsem zjistil, že podle statistik léto 2021 bylo asi nejstudenější léto minimálně za posledních 10 let, kámo, a bylo to docela dost znatelně poznat. Jo a by the way, taky jsem nikdy nebyl nadovolený, což asi většina z nás kvůli tomu debilnímu, nechci to tady ani říkat, jinak by to tady zase to video bylo jenom pod tím ty informace o tom debilním viru, tyjo, všichni se z toho tak posraní, vole, z té chřipečky, kámo, ale okej. No, teď mě tady, kámo, teďka dostanu hejt za to, že to zlehčuju, ale okej, mě to jedno, mě to nezajímá, víte co. Okej, tak ať. No a vlastně, další důvod, proč tady tohle léto bylo velice špatné pro mě, nebo respektive jako pro nás všechny, protože většiny lidí, který jsem se ptal, nebo co jsem viděl na stories, nebo prostě všude na sociálních sítích, tak všichni říkali, jak moc tohle léto bylo špatný a upřímně nebyli jediný, komu se tohle léto nelíbilo, protože mě tak dvojnásobně. Už jenom z toho důvodu, že prostě žiju teďka v oblasti, kde nikoho neznám, nemám tady žádný kamarády a prostě bydlím, dejme tomu, mezi lesama, kámo, takže prostě jako mám kousek od baráku nákupní centrum, ale zase jako jsem tady prostě úplně, kámo, tady úplně v prdeli a kámo, tady nikdo není, tady prostě není nikdo, s kým bych se tak mohl bavit, chápeš? Takže já nemám kamarády, sad story, ale prostě, hej, je to tak a to je vlastně důvod, proč jsem vlastně jediný, co jsem dělal, bylo stříhání videí, protože to byla jediná věc, která byla docela zábavná a bavila mě a doteď mě vlastně baví, proto taky dělám tady tohleto video, jinak bych to nedělal, hej, takže asi tak. Nebo když se vrátím teďka zpětně k té dovolené, tak nejspíš pojedu asi v polovině září do Chorvatska, nebo spíš skoro k Černý hoře, tak tam doufám, že už bude aspoň teplý počasí, i když bude září. Ale OK, to je jen tak, když jsem si teďka vzpomněl, když jsem furt nadával, že nikde nebudu, tak doufám, že aspoň někde budu, i když to už nejsou prázdniny, takže to se v podstatě nepočítá, OK? OK. Mimochodem, ještě teďka v září je taky další věc, na kterou se skvěle těším, a to je to, že půjdu do nové školy, protože jsem teďka přestupoval. Mezi úplně nový lidi, do druháku, kámo, kde já nikoho neznám, kámo, já tam nechci prostě, hej, oni se na mě budou, kámo, koukat jak největšího debila, prostě já tam dojdu, kámo, ne, já tam prostě nechci, nenávidím tohleto, kámo, prostě já jsem největší asociál, ty vole, co to jde, to je strašný. Další důvod, proč jsem měl tady tohleto léto problémy, bylo, že jsem musel toto léto odstranit kvůli copyrightu 2 videa, kvůli tomu, že prostě Borka, já jsem vzal prostě od nějaký Borky a jaký vole Španělky, kámo, video jako animaci a já jsem jí, kámo, kreditnul v popisku úplně, vole, napsal jsem originální video, jakože název originálního videa, její animátor, její jméno a odkaz na její kanál, kámo, maximální kredit jsem jí dal.
Udělal jsem tam, kámo, vlastní zvukovou stopu, vlastní dubbing, kámo, bylo to úplně odlišný, nebylo to vůbec, kámo, skopírovaný. Ale OK, kámo, Vorka s tím měla hrozný problém, kámo, hrozný to leželo v žaludku, ty vole, tak se rozhodla, že mi to nahlásí, kámo, a prostě mě vydírala, kámo, že prostě poslala mi takový, vole, takový ten debilní e-mail od YouTube, kámo, jestli to znáte. A jak takový e-mail vlastně vypadá? No ten dotyčný člověk vlastně to udělá jednoduchou věc. Půjde na vaše video, podá žádost o stažení videa za porušení autorských práv. A když mu to YouTube schválí, tak mně dojde tady přesně tady tenhle ten e-mail, ve kterém je napsaný, že moje video bude prostě tam jsou dvě možnosti. Buď mi může dát strike okamžitě, anebo mi dá 7 dnů. Naštěstí mi teda dal těch 7 dnů. A prostě dojde mi e-mail, který vypadá zhruba tak, že moje video bude do 7 dní prostě odstraněno z YouTube a prostě, že z důvodu toho a toho a ale že mám prostě možnost, že když to odstraním sám a tak to prostě, tak z toho nic nebudu mít, nedostanu žádnej strike, ale když to neodstraním do 7 dnů, tak to za mě automaticky odstraní YouTube a já dostanu strike. Takže neměl jsem jinou možnost, než ty videa odstranit z YouTube, ale nebojte se, jsou, pokud máte obavy o tom, jakože už nemám, mám je, já ty videa mám uložené pořád a taky jsou reploadlí na moje IGTV, takže mě sledujte na Instagramu, o důvod víc mě sledovat na Instagramu, co vy na to? No prostě sledujte mě na Instagramu, na IGTV, všechny tady tyhle ty odstraněné videa najdete, takže asi tak. Tak jo, to by bylo asi všechno k tomuhle videu, myslím si, že jsem řekl asi úplně všechny důvody, proč si myslím, že léto 2028, kámo, já jsem ale kreten, léto 2021 stálo totálně za hovno, ale okej, prostě je to tak a musím se s tím smířit, ale doufám, že to teďka prostě, kámo, všichni nějak zvládnete, doufám, kámo, držte se moje ovečky, kámo, dáte to prostě, všichni to zvládneme, doufám. A doufám, že budu moct pokračovat aspoň na mým hlavním kanále a doufám, že i na tenhle ten kanál budu dělat teďka videa častěji a mohl bych udělat i nějaký ty reakce na nějaký ten další hejtík, který jsem tam jako nějak spozoroval možná, ale to jestli budete chtít, tak jo, tohle by bylo všechno, já se s vámi loučím, mějte se krásně moje ovečky a užívejte pár dní, co nám zbývá. Ovek zdarec!